Tak dobrý den dneska na Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný, pojďme se podívat na partii, kterou jste možná stokrát viděli. Možná tisíckrát jste o ní četli a někdy se vám mohlo o ní i zdát. A doufám, že se vám o ní bude zdát i po tomto videu, protože tohle je jedna z nejkrásnějších partí šachové historie. Partie, která nás může hodně naučit a partie, která nám může odpovědět na otázku, kde je to kouzlo, Roberta Fischera. Jak bylo možné, že Robert James Fisher tak dominoval ve své době a v čem byl výjimečným, v čem byl lepším než zbytek šachového světa? Tato partie vám na všechno odpoví. Bílý mi tuhletu partii hrála česká nebo československá šachová legenda pan Vlastimil Hort. A černými Robert James Fisher. Tenkrát se psala rok 1970 a přesně v tomto okamžiku si můžeme říct, že pan vlastní Hort, který hraje bílými, má malou výhodu. Robert James Fisher má malou nevýhodu a přeci za necelých 14 tahů se všechno změní. Jak je možné, že z této pozice, z pozice, kterou bychom možná hodnotili jako lepší za bílého, za necelých 14 tahů bílý bude stát před neřešitelnými problémy? Všimněte si černý figurek, všimněte si toho, jak ten černý bude pracovat s vlastními figurkami, jak se bude snažit nacházet pro ně nejlepší políčko a práci a jak se mu to podaří. Možná to na první pohled vypadá jednoduše, prostě dá dámu na A5, co je na tom geniálního? No vůbec nic. Ale ta dáma stojí lépe na A5, než stála na D8. A když bílý zahraje tak střez na D2, je jasné, že ten střelec na E3 stál lépe, než stojí na D2. No a ten černý ví, že dáma nemá stát nikdy ve vazbě a proto zahraje dámu na C7 jasně. Dáma A5, dáma C7, trošičku zvláštní manévr, který znamená jenom jedno. Bílého střelec je méně aktivnější, teda více pasivnější na D2, než předtím byl na E3. A možná tohoto malého detailu si ten bílý nevšiml a pokračuje, jako by se nic nestalo a zahrál tah dáma na B1. Jenomže je zde na D4, to je pán kůň. Dobře se podívejte na tohoto jezdce. Představte si, že by vedle sebe měl černý takto dva geniálně postavené jezdce. Co víc si můžete přát, než snít o takové pozici. Ale Bobby Fischer o takových pozicích nesnil. On tvrdě pracoval, aby měl takové pozice. Takže, když se podíváme, vidíme geniálního jezdce po tahu A5, ten kůň jde na C6, na E5 a možná na F3. Centralizuj a nezoufej. Já bych řekl, hraj jako Bobby Fischer, protože Bobby Fischer si našel svoji špatnou figurku a to je jasné, že to je kůň na D7, sorry, na E7. A ten kůň jde na C6, E5 a pravděpodobně na C4. Ale jak se dostat na C4, když je tady pěšec? Zahrál na C6, no a teďka zahrál C4. Nabízí jakože zadarmo pěšce, ale není to zadarmo. Snaží se otevřít sloupec, což je fajn. A samozřejmě, kdyby teďka ten bílý zahrál tak C3, tak poličko B3 mu vůbec nepoděkuje. Ani ten střelec na D2. No a právě proto teďka ten bílý vzal na C4 a černý zahrál kůň E5. Hrozba je nejenom vzít tohoto pěšce, ale dát šach a vzít tohoto střelce no a potom samozřejmě vzít úplně všechno takže kdyby ten bílý chtěl si bránit pěšce tak zaplatí životem nejenom střelce ale možná ještě věšky a samozřejmě ta partie už se nehrá dál takže jedez na E5 no a po vzetí na C4 se na to podívejme sedm tahů od rošády a ten černý má dva zabijáky Jednoho geniálního je scena D4 a dalšího na C4. To je celá šachovnice pod kontrolou pouhých dvou černých figurek. Pojďme zpátky, ještě jednou. Z tohoto okamžiku černý věděl, že tu partii rozruhují figurky. Snažil se pracovat tak, aby ty figurky měly víc než mají soupeřové figurky a proto se dostal do tohoto okamžiku dva jestci. Dobře, běž A4, běž C8. Tady je zajímavé, že možná někoho by napadlo tak věž FC8, ale Bobby Fischer chtěl, aby každá jeho figurka hrála. A co by v tomto okamžiku dělala věžka na A8? Samozřejmě, dal tam tu věžku z Ačka a po vzetí vzetí zahrál střelec na F6. Dobrá, možná se bál tahu C3, a nechává si střelce na této diagonále. Možná bylo zajímavé, teda když už chci ustupovat, zahrát tak střelec na A7 a nechát si střelce na této diagonále. Ale kde je rozdíl? Rozdíl je v pochopení pozice, že černý nechce hrát na královském kříle, protože na dámském má prostě větší sílu. A proto zahrál střelec na F6, protože na tom dámském chce hrát. Máte hrát tam, kde máte víc figurek, kde máte větší aktivitu a kde chcete soupeře přehrát. Není dobré rozdělit síly, abyste hráli jednou figurkou vpravo, jednou uprostřed a jednou vlevo, ale nejlepší je, aby všechny figurky šly stejným směrem. A z tohoto důvodu ten Bobby šel střez na F6, i když já bych třeba šel špatně, hůř, anebo ne tak dobře na A7. C3 s tím asi Bobby počítal, střez na D8, dejme tomu, že tento pěšec má trošku problémy a to je hodně pěkné. Bobby Fisher si řekl, že pěšec na a 5 není vůbec tak silný, jak na první pohled vypadá. Na druhý pohled je to hodně slabý pěšec. A tady je pokračování tajemství Bobbyho Fischera. Bobby Fischer nejenom, že dokázal geniálně pracovat se svými figurkami, ale když dostal šanci napadnout anebo odhalit soupeřovu slabinku, tak poníšel nekompromisně. A teďka to vypadá, že slabinka je A5 pěšec. Jasně, on ví, že ten bílý si toho pěšce pochrání. On vlastně chce, aby bílý si toho pěšce pochránil. Protože když zahraje B4, tak C3 pěšec už není skoro pěšec. To je cíl, to je žrádlo, na které se vrhne černý a jeho figurky. A proto zpátky na F6 a věž na D8. Ještě jeden tah tady ukážu a pojďte se podívat na tuhletu pozici. Je to přesně 14 tahů od rošáry. A za pouhých 14 tahů ten Bobby má Každou figurku lepší než má bílý. Když se podívám zpátky na Rošádu, právě teď, tak to vypadá, že ten bílý nestojí špatně. Má stejné šance, jaké má ten černý. Po tomto tahu je jasné, že tuhle partii už hraje jenom jeden hráč. Po tahu, když A2H5, dobrá H4, dáma D7, král H2, jezdec na. E5. Ten Bobby stále pracuje s tím jezdcem a možná není spokojený s koním na C4 a chce třeba být spokojnější s koním na G4. Všimněte si, že tady není prostor pro nějaký zbytečný tah pěšcem. Ten Bobby je spokojený, jako má pěcovou strukturu a nechává stát. Snaží se pracovat pořád, s vlastními figurkami a říká: Ten kůň na C4 možná někomu by se líbil, možná by někdo řekl, že ten kůň je geniální, ale Bobby Fisher řekl, že bude lepší na G4, je tam a po šachu zahrál věžce 7, možná se připraví na věžce 8 a dáma A4. Když víte, kde má soupeř slabé místo, je důležité na to místo zautočit. Dostat ho pod tlak, dostat ho do pozice, kde ten soupeř bude bránit. Když soupeř bude bránit, tak nebude útočit. A když nebude útočit, tak vás nebude rozčilovat, protože každého znervozňuje útok. Obrana není tak příjemná jako útok, jako aktivita. A proto je dobré napadnout v pěšce, i když víme, že soupeř ho pochrání. Ale když ho pochrání, tak nás nikde neohrozí. Proto. Střes h v žádném případě toho jezdce ještě nevymění a dáma na A4. Přichází teďka pěkný tah kůň C4, legendární tah. Ten kůň vypadá, že je zadarmo, ale není, protože na konci té varianty by ten bílý se mohl vzdát. Kdyby vzal toho jezdce a ono to láká, jezdec věžka. Ale po dáma na c2 nejde jenom od tohoto pěšce, kterého ten bílý nemůže dát, protože potom by dostal asi bílý mat, ale jde i o tohoto pěšce. A potom jde samozřejmě o tohoto a tohoto, protože tady všichni, všechny ty ti pěšci jsou na černé barvě a takové pěšce zbožňuje černého černopolný střelec. Jeden po druhém by je sbíral, třeba ve variantě věž po jedna dáma C3 to je jasné. Takže věž A2, dáma C6, no a po těch výměnách na C4, ta partie je pravděpodobně pro černého vyhraná a pro bílého nehratelná. Ta myšlenka, jak hrát v podobné pozice, je dívat se na šance si udělat volného pěšce. A když si uděláte volného pěšce, tak s ním musíte postupovat, co nejdál. A samozřejmě tohle se stane, protože po tahu B5 v na C3 máme tady D5, D4, D3, D2 a D1. To je plán. To je vítězný plán, protože hrát na volného pěšce to je nejčastější, nejčastější vítězný plán v koncovce i ve střední hře. Takže ještě jednou, tady Bobby Fisher to hraje na volného pěšce. Když to možná nejde vidět, tak už to vidíte. Dobře, vzetí, vzetí a střelec na F1 přijde. Takto, D5. Přišlo ještě věž 6 a věž A1. Co tady je zajímavé, že tento pěšec není nebezpečný. A víte proč? Protože nepřejde přes A7. Ta A7 je pod kontrolou černých figurek. No ale tady tento pěšec vypadá, že se rozeběhne. A on se rozeběhne právě proto, že může dostat podporu od další figurky. Spoustu hráčů zapomíná v koncovce na krále a dělají velkou chybu, protože Bobby Fisher věděl, že král rozhoduje partie. A6, zablokujeme toho pěšce a jdeme na F6, a zase ten Bobby Fischer pracuje s tou figurkou. Zeptejte se, co dělá věžka na D8. A odpovíte si, že věžka patří na volný sloupec. A vždycky patří věžka za pěšce. Takže aktivitka. střes A7. Blokáda. A jdeme si vylepšit králem. Ještě jednou. A potahu věž B3. F6. Při tah E5. A potom to tahu vlastně máte dva spojené volné pěšce. A když ti pěšci spolu půjdou pořád dopředu, tak vlastně je to jednoduchá výhra, jak jsem říkal. Není to náhoda, ten Bobby Fischer ještě dal pěkně věžku za pěšce, nikdy pod pěšce, zablokoval ho a tím pádem dokázal, že tento volný pěšec není nebezpečný a po tahu E5 jednou... Tak, už to bude. Jsou tady dva spojení volní pěšci, kteří se rozeběhnou a nebude tady nikdo, kdo by je zastavil. Když se na tou partii zamyslíme, tak není to náhoda, že ten černý vyhrál, protože hrál lépe s vlastními figurkami. Dokázal, že tyho figurky byly lepší než figurky bílého a zaslouženě tu partii vyhrál. Když se na tu partii podíváme ještě jednou, bez mého komentáře, tak si všimněte opravdu černých figurek. Všimněte si rozdílu, kde černý pracuje se svými figurkami a bílý nedokáže stejný výkon zopakovat na vlastních figurkách. Přemýšlejte o figurkách. Přemýšlejte, jestli vy tak pracujete s vlastními figurkami ve vašich partiích. A jestli ne, tak se zamyslíte ve vaší příští partii, aby ty vaše figurky lítaly, aby byly tak skvělé a tak silné, jaké měl skoro pokaždé Robert James Fisher. Tak doufám, že se vám tahle ta partie líbila, možná se vám bude o ní zdát a třeba zahrajete tu vaši další šachovou partii stejně na figurky, jak hrával Bobby Fischer. Bobby Fischer byl jeden z nejlepších hráčů všech dob a byl nejlepším, protože měl nejlepší figurky. A je to na vás, jaké budete mít figurky, takové budete mít partie a výsledky. Doufám, že ty nejlepší. A co daří?